Co bylo ve středověku horší? Mor nebo černá kočka, která právě přeběhla přes cestu? Ve středověku žili lidé obklopeni pověrami, démony a strachem z pekla. A některé pověry přežily až dodnes. A my se v tomto videu podíváme, kde se braly pověry, povíme si něco o čarodějnicích, církvi a démonech. Vítejte na mém kanále, vzácné dámy, šlechetní pánové, šlechtici i věrní poddaní. Já jsem Alda Stein a provedu vás temnými uličkami středověku. Budeme si povídat o věcech, o kterých se nehovoří u královského stolu, ale šeptá se o nich v zapadlých krčmách a v temných lesích. Připravte se na to, že středověk nebyl pouze o hrdinských činech a romantice, ale měl i svou temnou stránku. A o té si nyní budeme povídat. Středověký člověk žil v neustálém strachu z neznámého. Přírodní jevy si neuměl vysvětlit. Nemoci přicházely z nenadání a úroda závisela na nepředvídatelném počasí. A tak se rodily pověry, démoni, duchové a magie. Byly to pokusy porozumět světu a získat nad ním alespoň iluzi kontroly. A některé z těchto pověr známe dodnes. Když se tak probírám starými kronikami a dopisy, naprosto se nestačím divit, čemu všemu naši předkové věřili. No ale v té době to dávalo vlastně smysl. Že jo, když nevíš, proč ti uhyne dobytek, tak za to prostě můžou určitě zlí duchové nebo sousedka s křivým okem. Proč je pátek 13. považován za nešťastný den? A odkud se tahle pověra vlastně vůbec vzala? Není to jen ledajaká náhoda, ale spojení hned několika historických událostí a prastarých obav. Podívejme se tedy nejprve na číslo 13. Už od pradávna bylo považováno za nadbytečné nebo nepohodlné. Proč? Protože číslo 12 je v mnoha kulturách číslem úplnosti. Máme 12 měsíců v roce, 12 apoštolů, 12 kmenů Izraele. 13 tohle uspořádání narušuje. Je to takový rušivý element. No a když se na to podíváme z biblické perspektivy, tak u poslední večeře sedělo u stolu 13 lidí. A ten 13. No jasně, Jidáš, který zradil Ježíše. No a pak je tu ten pátek. Pátek sám o sobě byl v křesťanské tradici spojován s neštěstím, protože právě na Velký pátek byl ukřižován Ježíš Kristus. A co víc, ve středověku byl pátek často dnem poprav. V Anglii se dokonce říkalo Hangman's Day, tedy den popravčích. Představte si 13 schodů na šibenici nebo 13 obtočení smyčky. Už jen z toho jde mráz po zádech. Ale co to celé vážně nakoplo? A udělalo z pátku 13. den, ze kterého lidé blednou? To byl ten památný pátek 13. října roku 1307. Tehdy dal francouzský král Filip IV., zvaný Sličný, pokyn k hromadnému zatýkání mocného řádu templářů. Tyto rytíře, kteří byli obviněni z kacířství a dalších hříchů, pak mučili a mnozí z nich byli později popraveni. Celý řád, který byl nesmírně bohatý a vlivný, zanikl. Od té doby se mezi následovníky templářů a nejen mezi nimi pátek 13. vril do paměti jako den temný a prokletý a jeho pověst už se jen vezla dál. Ačkoliv se někteří historici domnívají, že skutečná popularita této pověry jako samostatného konceptu přišla až v 19. století s romány a populární kulturou. Je jasné, že kořeny má hluboko v historii a kombinaci těchto prastarých obav.
No, takže teď už vlastně víte, proč se vám dneska ráno rozsypala sůl. Ne, promiňte, dělám si legraci. Ale vážně je fascinující, že takto staré příběhy a strachy se drží dodnes, že? A proto je důležité znát historii, aby se člověk zbytečně nebál. Mezi nejrozšířenější patřila pověra o černé kočce, která měla přinášet smůlu, zvláště když vám přeběhla přes cestu. Věřilo se, že je to převlečená čarodějnice nebo démon. Rozsypání soli zase znamenalo hádku, a tak se musela špetka hodit přes levé rameno, aby se smůla zažehnala. A proč zrovna přes levé? Inu ve středověku se věřilo, že ďábel sedí právě na vašem levém rameni, připraven kout pikle. Takže, když jste hodili sůl přes levé rameno, vlastně jste ji hodili přímo do tváře tomuto zlému duchovi, abyste ho oslepili a zahnali. Znáte ten pocit, když stojíte u studny nebo kašny a hodíte minci s přáním? Tento zvyk sahá hluboko do středověku a dokonce i dál do dob, kdy voda znamenala život. Hele lidi, voda byla ve středověku něco jako zlato, ne-li víc. Studny a prameny byly životně důležité a naši předci věřili, že každý důležitý přírodní prvek má svého ducha nebo božstvo. Takže, aby jim voda sloužila dál, bylo třeba s těmi duchy dobře hovořit a udobřit se s nimi a dát jim malou oběť. Peníze nebo cokoliv cenného. Bylo to vlastně takovou platbou za dobré přání. Původně se do posvátných pramenů a studní házaly cennosti jako dary pro vodní božstva nebo duchy, kteří tam sídlili. Cílem bylo zajistit si jejich přízeň, dobrou úrodu, plodnost nebo ochranu před nemocemi. Mince, byť třeba malé hodnoty, představovaly pro tehdejší lidi skutečnou oběť a symbolizovaly prosbu o splnění přání. Jmelí, pro mnoho z nás symbol Vánoc a romantiky, ale pro botanika jen obyčejný cizopasník. Tak jak se stalo, že se pod ním líbáme a věříme v jeho magickou moc? Dobrá otázka, vždyť to vlastně není žádná růže, že? Ale tohle zelené cosi, co roste na stromech, měli už staří Keltové za něco posvátného, zvlášť to, co rostlo na dubech. Věřili, že má obrovskou magickou moc, protože zůstává zelené i v zimě, kde je všechno ostatní mrtvé. Bylo to pro ně něco jako život uprostřed temnoty. Původ víry v magickou moc jmelí sahá až do dob starých Keltů a Germánů. Druidové považovali jmelí, zvláště to rostoucí na dubech, za posvátné. Věřili, že má léčivé účinky, chrání před zlem, zvyšuje plodnost a přináší štěstí. Jeho schopnost zůstat zelená i v zimě symbolizovala věčný život a odolnost. A tak se to melí stalo symbolem života, plodnosti a štěstí. Když se dva lidé líbali pod jmelím, byla to taková stará keltská přísaha na plodnost a lásku. Bylo to spojení se starou magií a přání, aby ta láska vydržela na věky. Takže, i když je to cizopasník, má prostě styl a hlubší význam. V průběhu středověku se tradice dále vyvíjela a ačkoliv církev některé pohanské zvyky potlačovala, jmelí si svou magickou a ochrannou symboliku udrželo. Zvyk líbání pod jmelím se pak ustálil jako symbol usmíření, přátelství a lásky a přetrval až do dnešních dnů. Dál určitě znáte to klasické zaklepání na dřevo, aby se něco nezakřiklo. Ve středověku to nebyla jen náhoda. Lidé věřili, že ve stromech sídlí duchové. Klepnutím jste jim dali znamení: hele kamaráde, prosím tě, ochraňuj mě. Takže, když to dnes uděláte, vlastně voláte stromového bodyguarda. Oheň byl vnímán jako očistná síla. Přišel oheň, přišla jistota, že démoni a duchové se radši stáhnou do nory.
Nejznámější příklad je Filipojakubská noc, tedy noc z 30. dubna na 1. května. U nás známé jako čarodějnice. Všude se pálily ohně. Mělo se za to, že chrání před čarodějnicemi, zlými silami a vůbec vším, co se v noci plíží. Talismany a amulety? No jasně, když se báli démonů, chtěli se pojistit i jinak než modlitbou. Nosit u sebe zuby, zvířat, speciální kameny, kousky kovu nebo různé ostatky svatých, to všechno mělo fungovat jako osobní štít proti zlu. A pak tu máme bylinkářství. To bylo vlastně pokračování mnohem starších pohanských rituálů. Každá bylina měla svoji moc, od ochrany před zlými duchy až po léčbu nemocí. Třezalka je jako ochrana proti démonům, česnek proti upírům. A ano, spousta těchto zvyků přežila i dodnes, i když už je vysvětlujeme více vědecky. Ale ve středověku to byla kombinace medicíny a magie v jednom. Z pověr o štěstí a neštěstí se pomalu rodil strach z čarodějnictví. Víra v čarodějnice, ženy spolčené s ďáblem, které mohou ovlivňovat počasí, sesílat nemoci a ničit úrodu, se stala děsivou realitou. Kulminací tohoto strachu byly čarodějnické procesy. Hon na domnělé čarodějnice, který zachvátil Evropu a nevyhnul se ani českým zemím. Tak tohle už ale vůbec nebyla žádná sranda, jako nějaká ta rozsypaná sůl. Tady už šlo vážně o životy. Někdy stačilo jenom, že byla žena hezká, nebo naopak stará a ošklivá. Uměla bylinky nebo měla moc chytrého kocoura. A najednou byla čarodějnice. No a pak už to jelo. Celý proces obvykle začínal udáním. Často stačilo i pomluvy od sousedů nebo obvinění ze žárlivosti. Následovalo zatčení a hrůzostrašné výslechy, často provázené mučením, které mělo donutit oběť k přiznání. I nejnevinnější člověk pod tlakem a bolestí mohl přiznat cokoliv. Po přiznání následoval soud, který už často byl jen formalitou. Důkazy byly vykonstruované a oběť neměla šanci se bránit. Jedním z nejznámějších a nejbrutálnějších příkladů u nás jsou čarodějnické procesy na Jesenicku a Šumpersku. Tyto procesy, které probíhaly od konce 17. století, má na svědomí inkvizitor Jindřich František Bobling z Edelštatu. Jeho fanatismus a krutost stály život stovky lidí, často nevinných. Dnes ho vnímáme jako symbol hrůzy a nespravedlnosti. Výslechy, mučení a často ten nejhorší osud. Víte, lidi se strašně báli a strach je dělá dost hloupými. A tak se zrodily tyhle ty spravedlivé procesy. Je to smutné, ale i o tomhle je náš středověk. No a než se pustíme do démonů, měli byste vědět, že tady už nešlo jen o obvinění lidí, ale o souboj s něčím mnohem temnějším. Církev a démoni. Oficiálně pověry církev odsuzovala, ale strach z démonů zároveň církvi upevňoval moc. Jako ochránci víry byl založen řád Dominikánů. V latině Dominicanes znamená psi boží. Byli to vlastně lovci heretiků a ochránci pravé víry. Dále exorcisté byli určeni k vyhánění démonů modlitbami, kříži a svěcenou vodou. Ironický kontrast je ten, že víra v démony přežívala i díky církvi, která je vlastně měla potírat. A pokud se středověký člověk bál čarodějnic, o to víc se bál démonů. Tato stvoření dle víry církve byli padlí andělé, služebníci samotného ďábla, kteří se snažili svést lidi z cesty. Mohli přinést nemoci, neštěstí, posedlost a dokonce i zničit duši. Církev, která měla monopol na duchovní autoritu, se stala hlavním bojovníkem proti těmto temným silám. Démoni. Ty byli ještě horší nežli čarodějnice. Ti dokázali člověku vlézt přímo do duše. A tady
už přišla na řadu církev. Kněží a mniši se stáli takovými duchovními vymahači, takovými zaklínači tehdejší doby. Boj proti démonům byl pro církev klíčový. Věřilo se, že démoni se projevují posedlostí, kdy ovládají tělo a mysl člověka. Jediným řešením byl exorcismus, rituál vyhánění démonů, který prováděl speciálně vyškolený kněz. Kromě toho si lidé chránili modlitbami, svatými předměty, amulety a různými bylinkami. Víra v démony a jejich moc přetrvává v některých formách dodnes. Vyzbrojení křížem, modlitbami a speciálními rituály snažili se démony vyhnat. A byla to vlastně taková duchovní bitva a věřte mi, na tom bojišti nechtěl být nikdo poražený. Takže jak vidíme, středověk nebyl jen dobou šlechetných rytířů a romancí. Byl to svět, kde se strach mísil s vírou, kde pověry ovlivňovaly každodenní život a kde hon na čarodějnice a boj s démony zanechal hluboké jizvy na duši společnosti. Dnes se na tyto doby díváme s odstupem, ale je důležité si pamatovat, jak křehké jsou hranice mezi vírou, strachem a realitou. A tak končí naše dnešní cesta do temné strany středověku. Sami vidíte, i když se tyhle věci děly před stovkami let, pořád nám mají co říct. Jsou to příběhy o strachu, o tom, jak se dá snadno zmanipulovat, ale také o statečnosti těch, kteří se snažili přežít. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte tady prosím nechat rozhodně odběr, protože míříme na 300 sledujících. Prosím, pomozte mi s tím a nezapomeňte rozhodně dát tomuto videu like. Moc mi to pomůže a já vám moc krát děkuju. Napište do komentářů, jaká pověra vás zaujala nejvíc, nebo jaký máte názor na čarodějnické procesy. A případně, co by vás zajímalo dál, co byste chtěli zpracovat ze středověku. Abyste se nikdy nestratili v temnotách dějin, nezapomeňte se přihlásit k odběru mého kanálu Aldachstein a aktivovat ten zvoneček, abyste nepřišli o žádnou další výpravu do hlubin minulosti. Díky a těším se s vámi příště. Nashledanou.